Dneska uvaříme spolu empanadas. Je to ekvatorský recept, co se dá jíst sladké nebo slané a navíc je velmi jednoduché. Na 8 empanadas budete potřebovat 340 g hladké mouky, 1 žloutek, 1 lžičku tmavého cukru a soli, 112 g vody a 56 másla. Vyberte si taky náplň, co vás vyhovuje. Mi například nás lákalo banán a sýr. Nejdříve dát žloutek do mísy. Potom vodu. Pak přidat žíčku cukru a soli. A míchat, až dokud všechno bude smíšené. Teď do toho přidáme mouku. A mícháme. Když už to nebude možné to míchat, tak to musíte zpracovat s rukama. Vůbec do toho nic nepřidat. Hodně musíte ho zpracovat. Do toho přidáme máslo. Jak s moukou, je to docela dlouhý proces, až dokud těsto se smíchá. Nelekněte si. Těsto se zpočátku hodně lepí a vůbec nesmíte ztrátit náladu a naději. Jenom míchat a míchat. Tím více budete ho míchat, tím lépe bude vypadat. Nechte teď těsto odpočívat 30 minut. Rozpůlte kouli na dva kusy a s valcem udělejte 2 placaté čtverečky. Rozdělte ty 2 placaté čtverečky na 4. Připravujte náplň. Můžete jako já rozmačovat kousek banánu nebo nakrájet na kousky tvrdý sýr. Naplňte vaše 8 empanadas. Je zavřete, ať si olej do něj nevleze. Nalít olej do pánve. A když bude olej hodně horký, odložte empanadas do pánve. Když zezlatnou, můžete je vytáhnout a je dát na papír. Empanadas jsou hotové. Můžete na to přidat cukr. A samozřejmě vás přejeme dobrou chuť.